V sobotu 20. května se ve sportovní hale na Lapači uskuteční závod v benchpressu. Valašský pohár v benchpressu je zařazen do seriálu Grand Prix Federace českého silového trojboje a je nominačním závodem na mistrovství Evropy v Polsku. Začátek je v 10 hodin. Stavba rákosničkova hřiště ve Valašském Meziříčí běží na plné obrátky. Slavnostní otevření se uskuteční v pátek 19. května ve 14 hodin. Vystoupí Michal Nesvadba, každou hodinu se odehraje divadelní představení s rákosničkem a je připravena řada dětských soutěží. Na fairtradeovou snídaní přišlo ve Vsetíně 250 lidí. Ochutnat mohli pomazánky z místních surovin, moučníky a další. Po snídaní si mohli nasadit květiny do městského truhlíku v rámci akce Adoptuj si svůj truhlík.